dioda a zátěže jako rezistor. No, tam jsou ty sinusové průběhy, no, no, neefektivnější usměrňovat, že přesunuté jako a... Zajímá tě měřící a řídící technika, zabezpečovací systémy nebo IT? Ahoj, jsme studenti střední školy techniky a služeb v Karvině, obor mechanik elektrotechnik. Chci své studium orientovat na technickou praxi ve firmách a průmyslu? Máme pro tebe zajímavou nabídku v oboru mechanik elektrotechnik. 3 roky vyučňák a pak za rok maturita. Chceš nám pomoci s výrobou těchto zařízení?